Já lidi mě pozdravil, Porci mě pozdravil ve videu, lidi. Ne, lidi, nebojte se, ve skutečnosti tady není Porci. Je to jenom troll, it's prank. Prostě tenhle ten command block si pojmenujete Porci a potom napíšete sai a to, co napíše on do chatu. Tak já jsem mu tam napsal tohle. Potom zmačkejte tohle a je to, lidi, haha, to je dobrý troll, co, haha, pěkně se vás vytrolil, haha. No počkejte lidi, ale taky jsem vám chtěl říct, že když jste třeba sami na serveru a nemáte si co s kým hrát, tak si udělejte takhle command block a potom si máte s kým povídat. A potom tady můžete udělat více řady command bloků, jak to půjde za sebou. Pěkně. Třeba takhle. Třeba takhle, jak se to ukazuje. Tak lidi, teď vám to takhle ukážu, takže ahoj kámo. Čust. Tak lidi, teď uděláme celý rozhovor. Takže lidi, tohle byl náš finální rozhovor. Takže co jeho řekl. Takže já to napíšu celý, takže ahoj kámo. Jo, počkej, mě se zase klameš, dobrý. Čus. Jak se máš, Petr 1711? Dobře.
takže lidi, tohle byl celý rozhovor. Takže lidi, pokud byste neměli žádného kamaráda, tak si zkuste, abych lidi, já vám ukážu ještě jednou. Jo, tady jsou všechny ty rozhovory, to asi nevšimnete. Takže nicméně lidi, takhle vypadá ten příkaz, já vám ho takhle ukážu, takže... Tady máte GIF, vaše jméno v Minecraftu a potom to všechno napište. A teď si prohlédněte celý ten chat. Co se tam všechno napsal, protože to lidi mi dalo fakt práce. Takže nicméně lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, odběr a to bylo asi všechno z dnešního videa. Takže jo, lidi zatím čus!